Dámy a pánové, vítám vás na veřejném a zároveň oficiálním vážení před galavečerem stáje Patron Boxing do ringu 8. Zítra se uvidíme na hale Lokomotiva Plzeň při příležitosti skvělých boxerských zápasů. Jak jsem říkal, čeká nás skvělá podívaná. Sednou tady na pódiu supervisor galavečeru Miloš Veselý. Prosím, potlesk. A my ještě dříve, než začneme, jsme si pro vás připravili pár krátkých soutěží. Já to budu postupně vytahovat z rukávu, ale začnu jednou, a to o dva poukazy k našemu partnerovi Ruc Pizza tady nahoře v Olympii Plzeň. A mě zajímá odpověď na otázku, kolik nás na zítřejší Fight Card čeká titulových zápasů. Konkrétně od titul ČUBP, České unie boxerů profesionálů. Máme někoho, kdo ví, kolik nás zítra čeká titulových zápasů? Ano? Neví, takže já to udělám trošku jinak. Tam? Ano? Dva, správně. Takže si budu pamatovat, donesu poukázku za chvíličku. Každopádně, pojďme prvnímu zápasu. Já si nejprve do modrého rohu pozvu Honzu Baloga. Honza se nám pomaličku vysvíká a už míří tady za námi. Zápas vypsán v lehké střední váze 69-8, takže přesně. A jeho soupeřem za Patron Boxing a zároveň z Fable Gym Praha bude Josef Stráník. Pánové, střed a sterdám se vaším zápasem. První zápas zítřejší Fight Karty, kterou nám otevřou Balok a Stráník, zítra od 17.30 v Lokomotivě Plzeň. Pánové, děkujeme. Maličké formality, půjdeme dále. Další zápas nás čeká ve váhové kategorii super střední, tedy 76,2 kg. A do modrého rohu do něj nastoupí borec z Hodonína Josef Lacina. Tady už za námi běží. Boxeři, nemusíte se stydět, když se můžete svlíkat až na pódiu. ...74-50, tedy v limitu, a jeho soupeřem opět za Patron Boxing bude Filip Bobek. ...75,8, pánové, stare down před zítřejším zápasem. Druhý zápas zítřejšího večera, Lacina versus Bobek. A já si připravím další otázku, než si tady dořešíme opět nějaké formalitky. A mě zajímá,
jestli víte, kteří dva boxeři patronu jsou držiteli WBC pásu. WBC pás, CASBB máme v patronu, takovej krásnej, zelenej, tam vidím zvednutou ruku. Ještě jednou? Ducar Polakovic, správně, máš u mě také dva poukazy nahoru do ruspici, poprosím potles, toto už je trošku znalost boxu. Mluvili jsme o prvních dvou zápasech, které budou na prelims kartě a nás už teďka čekají zápasy té karty hlavní. První zápas hlavní karty do 63,5 kg, tedy super lehká váha do rohu modrého. Petr Dočekal. Dostávám informace, že Petr Dočekal měl nějaké komplikace na cestě. Každopádně jeho soupeř v patron boxingu z Arménie, Arseniti Podgorosyan. ...63-40, takže Arsen se nám i přes dlouhou cestu vlezl do limitu. Thank you, my friend. Your opponent has some troubles in the way. A nás čeká další zápas, tentokrát ve váze křížové. A nás čeká další zápas ve váze křížové a jako první si do něj zavolám Jiřího Svačinu. limit 90,7, soupeř Bosňák dorází zítra, takže se uvidíte zítra v ringu. Věřím, že to bude skvělá podívaná. Poprosím potles Jiří Svačina zítra. Křížové váze s Bosňákem, který mimochodem nastoupil také s Vasilem Ducárem. A jdeme dále, další zápas ve váhové kategorii 63,5 kg. Tu už jsme tady dnes měli, super lehká váha. V modrém rohu Boris Tere, který také dorazí dneska později Michael Kelly, ale do rohu červeného si pozvu super talent z Polska, ze Slovenska, pardon, William the Gypsy Warrior Tanko. Nová akvizice patron boxingu 63-50 přesně. Že William váhu splnil a my můžeme jít pomaličku dále. Další zápas v super lehké váze do rohu modrého Rafael Melnik. A jeho soupeř za patron boxinga z Fable Gym Praha, Lukáš the Irish Hudler. Guys, stand down, please.
Melnik Hudler, super lehké váze, zítra na Lokomotivě Plzeň. Věřím, že nás čeká skvělá štípana. Tak jak je tomu zvykem u Irishe. A můžeme se posunout dále. Opět stejná váha. A do modrého rohu za box Staňkov Jakub Kasl. A do rohu červeného si pozvu domácího, ne domácího jenom za Patron Boxing, ale i v Plzni, Mike Hesby Juzík. Domácí Hesby Juzík zítra na Lokomotivě Plzeň, vstupenky ještě teď nějaké k dostání na patronboxing.cz, takže neváhejte a kupujte, ať zítra pořádně zatopíme pod kotlem. Můžeme přejít dále, čeká nás další zápas, váhová kategorie polotěžka, to znamená 79,4 a v něm do modrého rohu z Polska Přemyslav Vinienda. A jeho soupeřem bude domácí Lukáš Valiošímek. Ovšem ten se dneska zvážil ráno a teďka na nějaké povinnosti, takže je uvidíme zítra v ringu. Ovšem Lukáš Šímek je další plzeňský zástupce, na kterého se domácí fanoušci jistě budou těšit, já teda rozhodně. Dále se můžeme těšit také na těžkou váhu, to znamená doporučuji nemrkat, o tom jsme se přesvědčili posledně na Královce. V modrém rohu Tomáš Polák. Do 16 kg v otevřené váze je to samozřejmě fuk. Fuk rozhodně není, jaké bomby to bude rozdávat. A proti Tomášovi Polákovi se postaví další plzeňský zástupce, Michael Monster Vartalský. Vidíme tady velký váhový rozdíl. Uvidíme, kdo to přetaví v prospěch. Pojďme zatleskat. Vrátíme se zpátky do polotěžké váhy a já si do modrého rohu pozvu borce, který vzal zápas na poslední chvíli, Zdeněk Marel. Limit máme 74, takže Zdeněk v pohodě a jeho soupeřem bude Jiří Kordis Korda. Pánové, stare down.
Tohle slibuje pěknou štípanou zítra na Lokomotivě. Marel versus Korda. Už zítra 13.10. v pátek 13. vstupenky na patronboxing.cz nebo samozřejmě můžete sledovat na Octagon TV. Pánové, vám děkuju. Blížíme se do finiše a tentokrát si do lehké střední váhy, to znamená 69,9 kg, pozvu do modrého rohu Nikola Stojanov. Nikola k nám přijíždí z Bulharska a na váze má 69,4. Jeho soupeřem bude Boris, který se nechal slyšet, že když dosáhne tohoto vítězství, bude to mít profit 10-0, že už by si rád řekl o titulovou šanci. Mario, záboj, závojník. Guys, please stare down. Face up. Další zápas tedy slibuje skvělou podívanou. Zábojník versus Stojanov. Pokud si tam nemůžete dorazit, tak jak jsem říkal, možnost také sledovat skrz pay-per-view na octagon.tv. Čekáme teďka na chvíličku zprávy a dostávám informaci, že dočekal je zde. Takže se můžeme vrátit k zápasu. Takže já poprosím na pódium mě to chlapci trošku zkomplikovali. Petr, dočekal. Arsen, come to me please. Máme tady na pódiu Arsena, který už tady jednou byl. A teď přichází také jeho soupeř, který měl komplikace v dopravě. Pánové, děkuji. So guys, thank you. Komplikace v dopravě zkomplikovaly mě papíry, avšak už jsem taky zpátky na svém a my můžeme přejít k prvnímu titulovému zápasu zítřejšího večera v lehké střední váze, to znamená do 69,9 kg. O titul, který nám uvolnil Vlado Lengál, se utká v rohu modrém Jan Šmoula Šindelas. Šedesát devět pět, první polovinu zápasu máme oficiální.
a tu druhou tvoří olomoucký a domácí za Patron Boxing Patrik Roky Balaš. Šerefar 8-20, první titulový zápas zítřejšího večera. Máme oficiální. Pánové, váš další stardown. 10x3 minuty o titul České unie boxe do profesionálu. Zítra Lokomotiva Plzeň. Pánové, děkujem. Věříme, že to zítra bude stát za to. I na tento zápas vstupenky v prodeji na patronboxing.cz anebo pay-per-view octagon.tv. 10x3 minuty, Šindeláš versus Balaš. Čekají nás poslední dva zápasy, z čehož jeden bude titulový. Avšak to bude samozřejmě ten poslední, teďka nás samozřejmě čeká také skvělý souboj v těžké váze, takže opět velké bomby. 90,7 kg a do modrého rohu Andrea Tandr Peske. To 13,5 kg. Thank you. A jeho soupeřem bude za Patron Boxing Tomáš Šálek. Čeká nás atraktivní zápas v těžké váze. Hlavní předzápas zítřejšího večera. Thank you guys. Thank you guys. Jestli kluci dořeší formality, já mám opět pro vás připravenou jednu otázku. A ta zní, jestli tady je někdo, kterému by mohl věnovat poukaz k našemu partnerovi Handfood. Avšak to samozřejmě bylo fajn, ale dostane ho ten, který vyjmenuje aspoň 3 boxery Patron Boxingu. Tady máme někoho, kdo mi vyjmenuje alespoň 3 boxery Patron Boxingu, dostane mi ode mě poukaz, možná 2, pokud ne, my ho zvládnem. Zatím nikdo, zkuste promyslet, dostaneme se k tomu. Každopádně čeká nás hlavní zápas zítřejšího večera, titulový v křížové váze do 90,7 kg a do modrého rohu do něj nastoupí Adam Kolařík. Ještě na cestě. Adam nám stojí na českých dálnicích, což je samozřejmě velká škoda. My si to fakt však samozřejmě nenecháme ujít a kolega mi určitě potvrdí, že vám to zveřejníme na sociálních sítích nebo nejdříve, jak to bude možné, stand down. Každopádně za Patron Boxing do titulového zápasu Vladimír Řezníček. Takže Vladimír Řezníček je v hlavním zápasu, je v titulovém souboji, na soupeře si bude muset počkat. Každopádně, když tě mám tady, já jsem potom naší konverzaci, komunikaci ve skupině zjistil, že si rád povídáš, tak mi řekni, na co teďka nejvíce těšíš po váze. No, samozřejmě na jídlo, že? Jak to šlo, bylo to těžký, nebo co to dalo? V pohodě. Já jsem to sice trošku vyšší tu váhu, ale nakonec to je dobře. Zítra 10 kol opět o titul v křížové váze. Jak se cítíš, jaké máš očekávání, jak šla příprava a samozřejmě, co bys vzkázal divákům? Příprava šla dobře, jdu po třetí o titul, tak do třetice všeho dobrýho samozřejmě. Takže zítra si chci pás odvíc domů, to je jasný. My budeme věřit, že se dojete skvělý souboj. Děkuju moc, zítra se vidíme. Dámy a pánové,
Vladimír Řezníček. Já děkuji, že jsem tady mohl být s váma. Za chvíli si samozřejmě odvážíme ještě soupeře, ukážeme vám to na sociálních sítích, ale hlavně vám ukážeme zítra 14 našlapaných zápasů v Lokomotivě Plzeň. Buďte s námi přímo na místě, vstupenky na patronboxing.cz anebo skrz pay-per-view na octagon.tv. Vidíme se, díky, že jste přišli nebo sledovali. Ahoj.